Super Boleslav, který je k nám teďka nejblíž, takže se nám to podařilo stáhnout a jsme za to strašně rádi. Já jsem se na to chtěl stejně zeptat, ale zeptám se, jak moc reálné je ještě to, že můžete třeba utéct z baráži. Ono samozřejmě je potřeba bojovat do konce, nicméně 9 bodů není při té formě Mladé Boleslavy úplně neřešitelné možná. Sám se to řekl, 9 bodů není neřešitelný, máme před sebou poslední kolo, když by Boleslav zaváhala, my jsme potvrdili body tady z Hradce, tak už je to na 6 a potom je to otevřený, ty zápasy se hrajou ve 2 týdnech. Tam prostě může se stát, že se jim zraní podle mě jejich hlavní článek třeba Maxwell nebo nebude mít třeba formu, nedej bože, pro ně a všechno to může být jinak. Je teď nálada v kabině Dukly třeba bojovnější a taková odhodlanější, než byla třeba ještě na začátku ledna, vzhledem k tomu, že ta ztráta je tenčí a tenčí? Tak já si myslím, že ta nálada je u nás pořád stejná, že se snažíme jít do každého zápasu naplno a odvést si z něho jakýkoliv body a prostě nikdo nám nemůže vytknout, že třeba nebojujeme, neodbojujeme zápas celý, ať už to skóre je, nebo ten výsledek je jakýkoliv. Tak jinak, je tam cítit víc optimismu? To určitě, my jsme optimistický furt a celou dobu, co jsem tady, i když ta situace není nějak pozitivní, tak prostě se tady furt trenéři nás nabádají k tomu, že nemáme mít sklopený hlavy, že prostě bojujeme, hrajeme super a akorát nás celou dobu tlačí bota v tom zakončování. Tak budeme věřit, že se to teďka otočí a budeme dávat víc branek. Teď vás čeká doma Olomouc, to je dost nepříjemný soupeř bojující o 6, nicméně vy taky máte o co hrát, už jsme to říkali vlastně. Je to super, že to nebude nějaký odevzdaný zápas, určitě ani z naší strany, protože my hrajeme o to dost zkrátit tu bodovou ztrátu. A Olomouc hraje o tu 6, jak jste říkal, takže prostě bude to otevřený utkání a Olomouc hraje nepříjemný hokej, ale je to, neřekl bych, že se musíme dívat na Olomouc, my se musíme dívat na nás. Olomouc dala 7 gólů Kometě, což taky možná nikdo nečekal, stejně jako vaše vítězství v Hradci, ale dá se asi očekávat, to utkání bude spíš opatrnější. Tak Olomouc se prezentuje hokejem, který vlastně je spíš z té defenzivy, ale já jsem můžu říct, že osobně jsem se byl podívat na třetí třetinu, kdy hráli s Boleslaví a to hráli famózně, jezdili 2-1 sami na bránu, 3-1. Takže je pravda, že Olomouc hraje zabezpečenou obranu, ale mají nepříjemný ty protiútoky, to mají propracovaný a ty hrajou, na ně spolíhají a Kometa je ofenzivně laděný mužstvo, takže si všechno vrhli do útoku a o něm z toho ujeli, třeba dali, nevím, neznám průběh zápasu, ale dali třeba 3 branky, už se pak hraje těžko soupeře na vlně a už se to blbě zastavuje. Děkuji. Za málo. Matěj, já budu pokračovat a budeme hodit tvůj výkon a výkon celého týmu během dnešního zápasu. Ten začátek zápasu nevypadal až tak moc, že by to mělo být za 3 body, protože těch zhruba prvních 6-7 minut Hradec byl jasně lepším týmem. Pak se něco zlomilo, co? Asi moje okejka, ne, dělám si srandu. Máš pravdu, Hradec byl určitě lepší, možná 10, já nevím, ale nedostali jsme se prakticky za půlku. My jsme jenom vyhazovali puky a věřili jsme, že z toho něco upachtíme, pak jsme prakticky jednou dojeli k ním a z první střely, podle mě, co jsme měli, tak jsme se nám podařilo dát gól. Podle mě to je trošku zaskočilo, že oni sami ani nečekali tady ten vývoj. A potom vlastně jsme na to navázali, že už se k nám tolik nedostávali. My jsme měli přesilovku, tu se nám podařilo taky zužitkovat. No a v tu chvíli už jsme byli trošku na koni, pak se tam přidal ještě gól po buli od Stráči, myslím. No a za stavu 3-0 prostě podle mě sami z toho byli opoření a je to všude stejný. Tady taky na ně lidi pískali prostě, že se mají probudit a takhle, takže je to všude stejný a jak říkám, ten soupeř, když je na vlně, tak je to potom těžký. Vyhrát první třetinu 3-0, to se vlastně ještě nepodařilo v sezóně. Víceméně se podařilo snad 3x nebo 4x vyhrát první třetinu Dukle. Kde jí hledat ten recept? Byla to ta rada od trenérů střílet? Tak ty rady od trenérů střílet jsou pořád stejný, že? Akorát je otázka, jestli my to budeme plnit, jestli když z těch prostorů, do kterých se dostaneme, tak jestli to tam budeme házet. Ale už jsem to zmiňoval na jiném rozhovoru, že prostě ty golmani v dnešní době jsou superoví a když před tou bránou nikdo nestojí, tak prostě ten golman to chytí. Je to pro něj prostě taková malina, udělají mu čárku a musí tam jít ty kluci, ale to nabádají taky trenéři a dneska je musím pochválit, že tam byli jak Stráč a Suchožek tečoval ten gol, prostě byli tam. Jak jste do toho říkali, takže střelba, dobré puslení a trochu štěstí v přesilovkách. Dneska využijete 2 ze 4, jestli jsem dobře počítal? Jo.
2 ze 4, já bych řekl 1, ne? Takže 50% úspěšnost, to už je celkem slušné číslo. Já nevím, no, určitě, tak ty přesolovky, to je další věc, ve kterých nás trošku tlačila bota, zaměřili jsme se na ně. Zaplať pánbu, že ty góly aspoň z těch přesilovek tam dáváme, protože prosadit si v 5 na 5 je strašně těžký. Každý soupeř prostě má propracovanou obranu svého pásma, je to těžký se tam prosadit a v těch přesilovkách je tam přece o jednoho hráče míň, takže by se měli využívat. Proto to byl dneska další dvougólový večer. Pamatuješ ještě na ten první večer, kdy jsi dával 2 góly za Duklu? Bylo to s Litvínovem, myslím, tam pak rozpárali, asi jo, no, ale už moc ne. Takže dobře, já budu přát, ať se ti daří v dalších zápasech a ať se posadíš. Díky.